Hezký den přeju. Dnes vám ukážu součást vybavení na bivakování. Je to Gore-Texový vak britské armády. Dělá se buď takhle v maskáči britským DPM, anebo v zeleným. Já jsem si pořídil asi v roce 99 si pořídil tenhle ten flekatej. Používal jsem ho roky a jako bivak, jako podložku pod spacák a při dešti jako ochranu prostě spacáku a věcí, který prostě mám na spaní. Je to jednoduchý pytel, nejsou tady žádný zipy, žádné vymoženosti, žádné větrání, žádné stahování. Je to fakt jednoduchý pytel, který má velkou kapucu a ta kapuca se dá stáhnout, dá se říct, na 99%. Zůstává tady jenom takovýhle malý otvor na nos. Ono totiž, sice je to Gore-Tex, který funguje, ale člověk, když se potí, tak vypotí víc, než ten Gore-Tex za těch 8-9 hodin spánku dokáže odvést. Takže není dobrý svým decháním přidávat další vlhkost do toho pytle. Takže je dobrý prostě vystrčit ten čumák ven a dechat ven. Já mám i radši prostě ten čerstvý vzduch, než to zaprdění, co je v tom vaku. Je sice pěkný, že se to nechá stáhnout, ale pořád při dešti, když vylejzáte z toho vaku, tak vlastně musíte se z toho vysouvat, jak to nemá to nikde po obvodu žádný zip, takže se z toho docela blbě leze ven a chce to mít nad sebou nějaký malý přístřešek. Sice ve vaku je místo, že si můžete ty věci dát dozadu, ale představa, že vylezu z vaku a za deště prostě tam lovím něco mezi karimatkou a spacákem někde vzadu, je prostě takový divný, prostě člověk zmokne. Takže je lepší si udělat z celty, z plachty, z čehokoliv prostě, udělat takový přístřešek nad čumákem a potom ten pytel už nechávám většinou do prostoru. Takže řeším to tak, že si dám hlavu k nějakému stromu, tam si opřu batoh, do batohu potom dám věci, batoh hodím na boty, zalezu si do pytle a vlastně mám zhruba do pasu, jsem chráněný nějakým přístřeškem a ty nohy mi koukají ven. Většinou tak řeším, protože mám pončo nebo celtu, která není nějak velká, na nějaký velikánský přístřešek, takže to řeším jenom tak, že prostě pokud používám tenhle ten pytel, mám tenhle ten hořejšek schovaný pod tím přístřeškem a zbytek nechávám volně. Výhoda, že to nemá zipy a žádné vymoženosti, je jednoznačná a to je váha, skladnost, protože zip po obvodu přidá potom při balení dalších třeba 6-7 cm na tom válci a to už je docela dost. Tohle je jednoduchý, nerozbitný, jo, prostě tady na tom se nemá co porouchat. Pokud se prostě přetrhne šňůrka, tak se dá nahradit a dá tam prostě cokoliv jiného. I když se vám porouchá zip na jiným typu vaku, tak jste v pytli, tam prostě neopravíte ten zip. Za ty roky, co ho používám, jsem ho dvakrát pral. Jednou jsem ho pral ručo, jenom ve studené vodě, a jednou jsem ho pral v pračce s takovým speciálním přípravkem na Gore-Tex. Bylo to fajn, docela se tam vrátila taková ta vodoodpudivá úprava, že prostě ty kapičky z toho stejkaly, ale nějakou zvláštní údržbu to nepotřebuje. Ještě abych se vrátil jakoby k nevýhodě toho vaku. On je velký, má tvar přibližně stejný, jakoby, že je stejně široký dole i nahoře o 10 cm širší, ale je to prostě, není dole úzký, je dole široký dost, že se tam vejde i širší spacák, vejde se tam široká karimatka. Já jsem časem zjistil, nebo spíš na doporučení kamaráda, jsem vyzkoušel nedávat karimatku dovnitř vaku a nechávat ji venku, což má tu výhodu, že posunete rostný bod mimo ten vak. Když jsem mýval karimatku vevnitř, tak mezi karimatkou a goráčem se srážela vlhkost a prostě ta karimatka byla a ten vak byl vevnitř vlhký. Když jsem začal používat karimatku vystrčenou ven, tak to bylo super, protože prostě už se tam ta voda nekondenzovala, prostě bylo to suchý. A to je právě ta věc, kterou tady postrádám. Postrádám tady nějaký úchyty na to, aby ta karimatka neujížděla, protože ono to docela jezdí, karimatka je taky jezdící, když nemáte nějakou speciální a prostě může se stát, že v noci
že v noci prostě vyjedete z toho spacího místa. Takže já jsem nosil karimatku uvnitř a bylo by ještě fajn, kdyby ten vak měl prostě úchyty, jako to mají modernější bivaky. Ale na tu dobu si myslím, že to je super. Dá se sehnat i dneska, cena je nějakých 1200 korun, 1500 korun, nevím přesně. A můžu říct, že to je super, že za ty prachy je to paráda. Aha. Tak se podíváme tady na vložku 20. února a takovýhle krásný klíště tady leze. Paráda, už to začíná. Tak pojď ty mrcho. Pink.